stát taky. A zdar, já zdraví vás Slix. Jsme tu zase na Battlefield 3, máme tu kamaráda, mojho Morgiča, úplně úžasného. Já si myslím, já tě taky zdravím. Pardon, omluvám se, jsem trochu najeblíchaný. Je trochu dneska, Prej si řekl, že se dneska trochu dá, takže jsme se rozhodli i natáčet. Ale bude to o to větší, se no, možná. Morgon, já tě vidím v dělky. Ne, už tě nevidím. Už mě vidíš, jak se válím na zemi. Mne někdo volá, to je debil ten Beliar. Nevšímej si toho prostě. Ignoruj to. Ignorujem ho. Ignoruj to. Mám akačko. Who's the boss? Who's the boss? Někoho tu resuscitujem. Resuscitážuješ. Resuscitácie. Morgon, dočkaj ma, ne? Počkej, teďka střelím, krucenál. Dočkaj ma, jde za ty. Ahoj. Hej, těpero. Víš, že mám málo HPček? Kamo, jak chceš, tu ti dám lékárničku. Ne, pocem. Dobré, mám. Mám! A? Krima. Jinak zase to bude možná půl hodinový, podle toho, jak rychle budou všichni umírat. Jako minule, že jo, půl hodina. Ne! My budeme velmi rychle umírat. Jo, my budeme velmi rychle. Zase to bude laminky jako minule. To skóre bylo neuvěřitelný. Kamo, já jdem za snipera hotovo. Konec. Jaj. Jdem zase kempit, jo. Vystřelat jim gibuly. Škarety. Gibuly. Mám svak, dobré, pridat se. Mám svak. Já nevím, kde jsou všichni, protože tady běhají jak paka. Jeden svak. Počkej, tam byl. Každé? Já ho viděl. Co je tady, nějaký grupáč? Zabil. Grupen sexy. Yeah. Ta ovečka. Jaj, ty tam dáš to intro své, co? Ano. Kdybyste nevěděli, o co jde, tak když se podíváte na Slixovo intro, jak tam má u konci takovou ovečku, nebo co to je? Ano, ovečka. Teda tam dělá Takže se když tak podívejte. Jdu tě zachránit. Taká úplně mikro, taká černá. No, nejsem rasista, ale prostě má černou farbu ta ovečka a taká mikro ovečka úplně. Ona, jaký starý rapper, ty věď, to bylo úplně. Kdybyste viděli, nebo asi nevíte, že já nevím, jak to říct teďka přesně. Dáme si porčák, to je jedno. Dáme si porčák, nedáme si nic. Sorry. No prostě na Plug DJovi, kde jsem hodně často, tak tam pouštěli Goat Edition. já ho tam puštěvám. No ty ho tam puštěvám. A ještě Ledmerk. A Ledmerk nebo někdo. Tam puštěvá Goat Step. Goat Step. No a prostě takovýhle ptákové, ne? A... Je to s nima strašný. Já jsem slepý, já jsem ho viděl dvojma. No tak když chlastáš, tak se nejdiv. Ne, to je dobré. Jeď, Boumile, jeď. Já tady vidím nějakýho trola běhat! Kde je? Nevidím. Kabo tu šítěle, kdo potáhl za fajta. Ty takový kak. Jou, furt! Ty kokso. Dočka, zabíme ho. Oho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 h
Ty se tam valíš na zemi, nebo co tam děláš? Ne, ne já se nevalám na zemi. Jsem tady před tebou. Yeah. Snažím zabít jen toho čuzeranta. Tam je nějaká kempa! Pozdě. Je mám 51 pěsí. Já mám teďka 30, 40. Já to mám locknutý taky hlavně. Já to mám těž obmedzené na 50, takže to bude asi aj tím. Nebíte má furt, boha vážo. Shit. Ale asistence alespoň. Rozbry skore. Skore na dvě věci to zase bude. Jinak kdy to vydáš, Slixy? Ty kokso. Víš, že nevím. Já bych to nechal možná na pondělí. Na pondělí? No. To zapni. Zajtra to budem vydávat. Zajtra? Tak zajtra, no. Protože dneska je sobota, tak zítra v neděli to budete mít. Možná. Já jsem nechce to ondit, toto mačgorit v nějaké zložke. Hlavně, když to je frapstý, vole, však to má milion gigabajtů, 1 terabajt to má. Ček, kvůli tomu to taky budeš renderovat. Aby to mělo méně giga, že jo? Nebudeš tam dávat 70 giga jako já.
Že předešlý video mělo 70 giga. Ale po renderu to mělo už jedno. Naštěstí. Já jsem mal jedno, jsem teda to. Hej, jinak natočil jsem Medal of Honor Single Player. Len já sám, samotný sám seba, sám jenom sa seba sa. A ještě to nestihl uploadnout. Ještě jsem to nestihl uploadnout, lebo jsem se rozhodl, že pojedem natočit s Morgičem a BF3 do prdele, zas ma to někdo mrdá z boku, pardon. Už to začíná. Kokso. A někdo ma spamuje na... Na Skypeu? Ne. TSku? Ne. Z Facebooku? Ne. Tak nevím už. Na Battlelogu. To je na Battlelogu. Kokso, je to možné? Pardon. Ten kokot, pardon, ten debil Beliar, nič som nepovedal, ten debil Beliar má tu spamu, ja si ho bloknem. Tomu potom, to si s ním vyříkáme, počkej. Jak ho mám bloknutý, to je jedno. No na tom battle logu asi, ideme. Nějak bych řekl. Oh, zabil jsem ho, haha. Tady je nějaký Němci? To je, počkej, to je německý server? Ano. Jaj. Jaj, to je zase skoro 8 ku 18. Ani nehovor, kedy já na nich ani nevidím. Počkej, kde jsou? To je metvola. To co nejaký... Letí granát! Granáda! Někdo trafil. Oh, a někdo trafil aj. Já si dám gulobec, ty se zaručen netrafím, aj keď som najebal. Prostě budeš tě tak dlouho roku nemře, jo? Ano, prostě tak. Kaj, já se taky přepnu za kulometistu. S těžkým, teda s lehkým kulometem. To je tážký gulobec. To je lehký gulobec. To jsou kempy. A někoho se zabil. Tam kempio, to je strašné. Ten debil ma tu spamuje. Na Origine a tam píšeš karadé věci, to je debil, pane bože. Nevšímej si toho, ti říkám. Ale ono to bude vidět, nebude to vidět. Nebude to vidět. On tam píše neslušné slovo. Nebude tam nic vidět. No. Bude tam vidět jenom tvoje hra. Jak tak jinak? To je dobré. Lebo on už by 60krát teda zaspamoval, 74krát. No a to skončilo na 74krát. Jsou určitě dohodli na TSku, že budou trolit. Granát! Prostě si řekli, no, jo, jdou natáčet, jdeme je trolit. Asi. Určitě se dohodli, však to jsou šulkovia. Však jo, no. Trolové. Taky šulkovia by se by ten šulek dal do papule. Pardon. Víš, co by bylo dobrý, potom když budu renderovat to video nebo něco, tak kdybych tam dal... No to bude asi línej. Kolikrát si řekl pardon? Jaj? Nejmíň 7krát už to bylo, podle mě. To má nenapadlo. To je jedno. Pardon. Další pardon. Dejdem, nevím. Uvní, počkat. Já tam nikoho nevidím. No. Kde si? Pojďme spolu. Počkaj. Pojď spolu létať. Pojď. Pozri, já už letím. Jseš mrtvý, co? Spolu šťastný. Pozri, já mám děti. Ty máš děti? Ne. Morkyč, pojďme spolu, kde jsi? Já jsem teďka, počkej za tebou. A kukaj. Kam běžíš? Pojďme spolu. Pod za mňu. Nedu za tě. Jsem mrtvý. Jak idem. What, točkaj, oživím tě, nerešpavnuj se. Teď dělej. Ďakujem. No. Ďakujú. Pakača, pod. Kempí tam niekto. Zime. Nejaký sleeper. Do vína. Do tých hlav. Au. Presne pod skrz. Pod. Však tu? Ja neviem, proč ty čekáš. Ne, sa se sasek, dobre. Zime. Ja mi tam hodí granáda. Huj. Strieľaj moc so silno. Pakha, tam vzadu. Jsem mrtvej. Kempí zase na tom, na tý věži, co to je, jeřáb nebo a jak, takové. Ježáb, zvěžák. Zvěžák. Ne, zvěžák, věžák. Zase mrtev. Žeriav. Žeriav. Žeriav, to je po slovensku. Jo, takhle.
Buďme spolu šťastní. Hej, víš, jak robí teplý blesk? Ne. Švát! Švát! Tak to ne. Švát! Počkat, moment, moment, moment. Jak to, že tu nikdo není? Lebo? Švát! Tady takový grupáč, ty ve třech. Hard group. Jedna na majáku, hej, on má takovou jistou zbraně, jak mám já. Ale oni tam prostě pořád kempí, já nevím, proč je to tam tak baví. Jako. Lebo jsem mu dal teraz headshot. A i keď jsem slepý, skoro další. Pojď sem. Tady za sniper. Další. Oh yeah, hvězda za použití onoga 90. Who's have swag? Who's have motherfucking swag? Kuk? Ne, to bylo moje. To bylo moje. To o mě zabíjne takovou dálku tohle. Počkejte, já jsi sniper. To bude asi šniperka. To bude šniperka, no. Hej, on tu hačí granaty. To je nefér. Díky, caj. Skoro jsem ho trafil. Ty dostal takový headshot, jak to, že se nedostal z ní body. Proč nemám svůj kamufláž na JNG? To fakt nevím. Já jsem svůj kamufláž na JNG. To je nefér. Ne. Když člověk zapomíná, tak zapomíná. Ty koksa. Ale jich tam je hore na těch vlakoch, jdeš mi pomoct, jich tam zlikvidu. No já ti jdu pomoct, neboj. Zlátičko. Kde jsou? On má si ho zabít skôr. To je jedno. Fú, nekoukám se radši na svoji skore. Dočkaj, M16. O, někdo má oživil, nějaká dobrá duša, do by to asi mohl být jiný. Jo no. Yeah. Dočkaj, jak tam jdem vysnajprit, keď tak má oživ. Počkej! Ah! Někoho jsem zabil, nebo spíš asistence. Oh yeah. Pacha! Jo, počkej, ten byl náš. Někoho jsem trafil. Hej, tam nahoře na tom majáku. Vidím, vidím, dočkej, už plně střílám silou mocnou, silou vodnou. Už je pryč. Počkaj, ty kokso, nestřílejte mi to príge bolí, já nevidím nič. Čekaj, já budu kontrolovat vlaky, jo. Jak jsem ho trafil nepříjemno do hrude. Já už to asi schytal, je tam nějaký. Au, bacha, se zadu, kempí tam někdo. Je to nějaký dark witcher. Zmizdi ti debile, ne? Čeká na někdo kempí. Ne, to jsem nehovoril tebe, Morgič, pardon. Já vím. Teďka mě taky někdo zavrá. Aaa, oživil mě. To je som půjde, pár. To je zlé. Danky, moje nefrojde. Ale příště dáme asi jinou mapu, ne? Až budeme natáčet, když tak. Čo? Kdo? Kde? No prostě, až příště budeme natáčet třeba další díl, tak dáme jinou mapu, než ty noršárský kanály, nebo co to je zač. A to nebaví nořecké a kanály. Ale tak ať je i sranda trochu větší. Dobré, tak dáme. On je to kuslo. Yeah. A i tebe se to kuslo? Ne. On je se to kuslo. Tebe se to kuslo. On je to padlo. Tebe to padlo? Ty jsi kus. Blba. Ty vole, je to možné, mne to padlo. Oh shit. Pardon, to bude vystrihnuté asi. Počkej, to by to spadlo jako úplně na plochu? No úplně na oného, na bedlock. Lebo ten debil Meliar ma tak zaspamoval na Skype, na Facebooku a na tomto, na bedlocku. Jaj. On mi tam stále spamoval a mne to normálně padlo. Počkej, že se připojíš zpátky a budeš natáčet dál nebo jak? Ano, ano, ano. Tak makej. Makám. Dokud nekončí hra, máš ještě, no ještě máš čas. Ty kokso, je to možné? Hej, je to možné. Čo, já ještě čekám v radě. Ne, to je zlé. Kolikátý v řadě? Prvý. Jo, tak teda ještě. Možná ještě stihneš dokonce. Tak menší fail, no, já to pořád nahrávám teda. Ten to dobře chytal. Oživ ony! No, si myslím. Jaj. Takové problémy tady. Na to se napiju. Zase grupáč. Ne, nepij nic. Pij si potom. Teďka ne. Ale ten burčák je dobrý. Jaj, on je tady i ten. Dahes vypadá.
No, je tam aj DSO, peso. Koukám, no. To je môj najsamlepší grafik, ktorý mi spravil to úplne úžasné intro, že Slicks. Je celé tmavé a je tam videl nejaké obrysy fialovej. Takže mu píšte, že je to úplne najsamlepší designer. Jo, no. A dejte mu lajky na tom, na videu. Áno. Ja teďka vôbec neviem, kde som, pretože som úplne mimo. A viete, čo by povedal? Že sem na to moc líni, aby som ti spravil nejaký lepší intro. Ja že, ty si dobrý ko. A domyslíte si. Tak to už tam natáčíš, už sa pripovieš? No som stále o mne, rade čakám. Jaj. Ja sa im ospravedlním potom. No jo. Ej, jointing server už to facha. Oh yeah. To ja tady pořád umírám, jak jinak, že jo. To je dobré, zase v trebe. Ale já mám úplně tak strašný skore teďka. Ještě že ho nevidím. Zase trebe. Mám skore, počkej, já ti to řeknu, jo, možná. No povedz, no, dávaj. Mám skore 12:37, jo. 12:37? Jo. Ty kokot, já jsem sice najebaný, pardon. Ale mám lepší skore než ty. Teda mal som. To máš, no. Teďka budeš mi nula. Hej, ale mortgage radšej to vydaj po 22. hodine, lebo asi sa ti nebude chcieť ondiť s týmto. Ešte. Čiže? Pardon, mne to padlo, už som tu, vidíte, že tímový deadmatch, ja vám to teraz ukazujem s prstom, to nevadí. No všetky kanály, aj to vám ukazujem s prstom. Mne to padlo, lebo jeden debil ma zaspamoval, úplne všade, kde sa to dalo. Až ma tak spamoval, že mi spadol môj parádny dedinský internet, takže mi to prosím vás omluvte. Pre vás to bude len taká sekunda, ale ja to strihnem. No a u mňa uvidíte celý záznam, pretože mi to nepadlo ano, samozrejme. Áno, u Morgiča uvidíte za kulisie. Za kulisie, kde Slick skoro nadával. Pardon, ja som si kopel do burčáku. Dúfam, že si to velil. Ne, vyliel sa mi našťastí. Škoda. Trochu sa mi vylielo. Ne, ale to by pár kapek, dobre to nevedal. Shit! Ale jem si. Môžem. Hej, ten sniper je úplne levej. No tak ne. Ten sniper to asi nebude viel, lebo ja som dobrý. Môžem si povedať, že som dobrý sniper. To znamená, že na trojku. Na trojku. Nejsom až taký zlý, a nejsom až taký dobrý, takže je to vyrovnané. Tak to je fajn. A dáme si tu hneď zo začiatku. Dáme M16 za 3 a ja sa napijem, dočkaj. Ja tady pořád dám si tu M16, tě. Zdechni, zdechni! Dobre, to môže byť, to dáme pridať sa. Dočkaj, ja som v jakom družstvovi? Rusa, USA, neviem. Si Rusa alebo USA? Ja som USA. Ty si USA? Ty si Rusa. Ja som Rusa. Ty mi sú úplne. Nevadí, budeme hrať proti sebe. To je jedno, budeme proti sebe na chvíli. Idem ho zabiť! Ne, ideme ho zabiť, ja! Už je zabil niekto iný, máš smolu. No, škoda. Ja to tu rusujem jak jedno hovado. Tak určite. Niekto mi oživil. Ja som zase mŕtvej. Zase zabil úplne to samé hráč, tyjo. Bože môj. Hej, ty kokos. Ticho, nehovorte mu, kde som. Nehovorte mu, kde som. Já nevím, kde seš. A jsem pod granátem. Hustý, vybouchl jsem. Pod granátem, to je. To nekde. Granát, to je jedno. Prostě spadl pode mě granát. Pod seba. Já jsem pod granátem, granát mi leží na vaku. Nevím ho zahodit. Jo, no. Kde si já tě ho nezabijem? Já, jak se trafím ovšem. Jo, double kill. Oh, kokso, granát. A toho jsem kuchnul. A to sa napiju. A to sa napí. Červený burčak, ak by vás to zaujímalo, značka modranské. Modrančenie robia veľmi dobré veľmi dobré burčáky. Jaj, teďka byly docela dobrý momenty. Keď sa mi pekne zabijal. Vždycky sa z nich namrdám, jak jedno hovado. Jo, služebná hviezda. Jaj. Ne, on ma zabil, ja som ho chcel skôr zabiť. Ale však som sekal s tým nožom, jak s mečom. Ček, do nej musíš dať tak 3 rány tým nožem. Aby sme niečo... 2 to uberá ako one, vieš? Keď ti nadá ten cinematic, tak to uberá polku. Takhle. A inak už sa blížime pomalu ke konci. Ty vole si... A vy vyhrajte! Ty seš vlastne v Rusa.
Tak to je fake tohleto, ale jako. Ho, fake. Nejde po ně střílí zase. Sniperom nějakou. Ha, gej. Já jenom doufám, že nahrávám zvuk, ty jo. Ty kokso, to by bylo popra. Jako minule prostě. Ja. Oh, je tam zvuk, není tam zvuk, je tam zvuk, není tam zvuk. Já. Až si jsem to vyřešil. Snad to půjde i tady. Já natáčám frapsy až on, takže jsem v pohodě. Hej, doma zabil. To je všechno za projekt. Doma zabil famasem. Jaký famas? Na to se napiju. Na to se napí. A dobrý burček. Tam je nějaká švina letí ve vzduchu. Aha, už padá. Low. Grenáda! Grenáda, házím někam do náhoda. Kde jsi, Morgíč? Já jsem u kontejneru. A já jsem. Běhám tady u kontejneru. Někdo ma zabil, keď jsem už byl dávno za oním. Nevadí, to je jedno. Aaaa, nezabijte mě. Nechcem vidět svoje skóre radšej, lebo to bude znamená. No já taky ne, 20-49, lol. Hej, dohodneme se někde, že kde se stretneme a tam se zabijeme, aj? Jaj, tak teďka jsem u vody. U vody na... Tak teďka jsem skoro u toho jeřábu. Tak tam jdem. Hej ty, já jsem tě asi viděl. Ne, neviděl, lebo já jsem nebyl prý, že opět někdo má zabil. Koho jsem to zabil? Jako jsem zabil, a jsem taky. Dočkaj, jsi pri jeřábe? Už ne. A kde jsi? No byl jsem pri jeřábe, jsem mrtvej už. Běžím to znova. A kde jsi teraz? Teďka jsem u kontejneru. Nebo co to je? Kokso, plný zásobník a nicht. Nicht, jo. Stekně! Kde jsi? Aaaa! Oni mě tu naháňaj. Já jsem úplně doma. Pátu zabíjaj, jo. Jaj, mě taky už. Hej, on je nějaký buglej. Hustý. Ej, ty kokso. Ty kokso, ale dostal jsem něco ke zbraní. Hell je. Zdravé. Kde jsi, Morgíč? Právě mám lak jak cip asi. A i já.